So here's what I'm gonna make for you. Something in honor of Roman's restaurant. I'm make a little chimichanga for you. You ever had a chimichanga? I feel you. I you. <try> Jestli pak víte, co je to chimichanga. Je to smažený burrito, je to součástí takzvaný Tex-Mex kuchyně. A je to nejoblíbenější jídlo Deadpoola, nebo respektive hodně se říká, že to je nejoblíbenější jídlo Deadpoola, ale ve skutečnosti to vlastně není jeho nejoblíbenější jídlo. Jo, to je taková zajímavost na Deadpoolovi. A nebo je to taky komiks od Erika Powella? Erik Powell, kromě toho teda, že měl nejvtipnější fotky z Konu v San Diegu, tak je autorem Guna, který u nás vychází už pár let a napsal si i takový kratoučký příběh a nakreslil teda, což je zásadní, který se jmenuje Chimichanga. Chimichanga je takový ten absurdní příběh, který známe právě z toho Guna. Jsou tam prapodivné postavičky, je to celý takový trošku praštěný. A začíná to tak, že malá holčička, který rostou vousy a je součástí takového toho putulního freak cirkusu, tak Jednoduše vymění prostě svůj vous za nějaký záhadný vejce s takovou čarodejnicí. No a z toho vajíčka se jako takový obří příšedák chlupatý, a protože ji sežere Čemičangu, tak mu začne říkat Čemičanga. Čemičanga má 88 stránek, a z toho pár stránek zabírá závěrečný příběh, který je spíš takový bonus na konci. Takže celá Čemičanka je velice svižná, je to velice jednoduchý. Je tam pár postav s tím, že většinou jsou ty postavy hodně komický. Je tam například jakoby nejsilnější chlap na světě, přitom to není vůbec nejsilnější chlap. Je tam věštkyně, který pomáhá s její dvouoká koza. A celý se to točí kolem takového příběhu, kde je prostě jasný záporák, který je až karikaturou všech ostatních záporáků a je to velice jednoduchý, nečekejte od toho žádný přesah, je to jen a pouze zábava a musím říct, že ta zábava je tam opravdu veliká, je to hodně vtipný komiks. Pokud čtete Guna, tak tohleto se mu hodně blíží v tom humoru, ale s tím, že občas u Guna mi to přijde takový slabší, ale v té čemičance, jak to bylo krátký, tak ty fóry byly úderný a nestihl jsem se začít nudit. Samozřejmě obrovskou dominantou tohoto toho komiksu je Pavelova kresba, která je prostě výborná, má to úžasný odstín, má to úžasný barvy. A je to taková příjemná jednohobka, kterou jsem si hodně užil. A musím říct, že to určitě stojí za vyzkoušení, i přesto, že třeba Goon vám úplně neset, protože ten humor je sice podobný, ale díky tomu krátkému příběhu to tak nějak všechno líp ocejpá.